Přiznám se, nebylo to jednoduché. Procestovali jsme Českou republiku od severu na západ a od východu. No, nicméně našli jsme ho. Toho nejzapálenějšího fanouška Jaromíra Jágra. A z jeho sbírky se vám jednoduše zatají dech. Ty příběhy, které vlastně ta jeho kariéra napsala, to je něco tak fenomenálního, neuvěřitelného, to je prostě neopakovatelný. Nejcennější artefakt je asi tato hokejka. Vidíte tady i přímo na míru USA 68 Jager, pak změnil značku a už to bylo bez Stanley Cupu. Celoživotní vášeň přitom odstartoval jediný okamžik. Ten obdiv se zrodil tím, že přišel hráč v 16 letech s plastovým krytem a bylo něco neuvěřitelného, co on ve svém věku dokázal. Obdivuhodné výkony na ledě hvězdná 68 umocňuje i mimo led. On udělal vždycky pro fanoušky naprostý maximum. Když byly stávky v NHL, on se kolikrát po těch zápasech vracel, tam na něj čekali děti a podepisoval se, jo, fotil se. Jenže sotva dozněl zvuk mikrofonu, ozval se druhý muž. Koženou brašnu ani motorku sice neměl, ale říkal, že má každý dres, ve kterém kdy Jágr hrál. Cože všechny? No to je neuvěřitelný. No rozkaz ten zněl jasně. Najděte toho největšího fanouška za každou cenu. Vlastně ten první dres je přímo z Nagana a je podepsaný přímo od kluku vlastně po vítězném zápase. A potom je to taková retrospektiva tím, kde Jarda hrál. Tady se můžete i možná zasmát, i Jarda si myslím, že se zasměje. Protože tady to jsem kdysi vystříhal z nějakého časopisu a tady jsou jeho začátky v Pittsburghu. Získat ale takový dres, například Avantgardu Omsk z KHL, to nebylo jen tak. Ten bylo hodně těžký sehnat a vlastně do poslední chvíle, byť jsem ho zaplatil, jsem ani netušil, že prostě přijde. A že když jsem měl balík v ruce, tak jsem věřil tomu, že mám i Somsku. Tak který z našich fanoušků je ten nejoddanější? Marek Kafka, CNN, Prima News.